Ahoj, dneska budu zase tvořit život. Doufám, že se mi to povede s méně chybama než předtím, co jsem se díval. Ale to jsou vždycky ty chyby, co udělám, tak jsou spíš takový, že na něco zapomenu nebo něco přehodím a tak. Tak snad se mi to bude teďka dařit líp. A když ne, tak to budu muset zkusit nějak vypilovat. Ideální by bylo, abych neudělal žádnou chybu, ale to si myslím, že se snad ani nestane. Ještě když u toho mluvím, tak je to potom těžší. A víc toho zapomenu. Ale co se dá dělat? Lepší něco než nic. Takže já jdu na prvních 200 milionů let. To je marsovský paleoceán. Aktivuje se vesmír. A voda. Voda samozřejmě jako obvykle. To je aktivní hodně. A potom vzniknou dvě prostředí ze shora. Takže z vesmíru. Tak to vznikne marsovský paleoceán, to je to samé, jako se jmenuje ta událost. A hluboká horká biosféra. Takže nejdřív tam dám neuspořádanou manu. Žlutá a červená, život každý jeden. A zelená, modrá a dvě červený. Tak tím máme připravený prostředí pro život. A nastane globální ochlazování, ale jenom první v řadě. A můžu přidělovat. A první teda je červený, to je parazit. Mám tady ještě zelenýho parazita a já hraju tady za ty dva, modrý a žlutý, za který jsem ještě nehrál. Ten žlutý má výhodu, že za útok červenou královnou nemusí platit katalyzátorem, má to zadarmo. A budu přidělovat. Takže červený nic, žlutý samozřejmě přidělí jednoho. Já bych šel semhle. Tady už jsem si to minule vyzkoušel, takže půjdu tam. Potom modrý samozřejmě tam půjde se mnou. Ještě je otázka, jestli tam mám něco zacpávat. Já to asi zacpávat budu, takže ještě ten žlutý tam dá ten svůj enzym. Modrý taky. A už jsou nebezpečně jenom pětky a šestky. No to by bylo u přidělování všechno a můžu začít házet autokatalytický hod, což je čtyři kostky. No a samozřejmě nám tady padla pětka, šestka. Je zima, takže oživuje nebo uspořádává manu jedna jednička a dvojka. Takže dvě many můžu uspořádat. A oni ale zase hned umřou. Ale bude to ještě horší, takže já třeba uspořádám jaký. Co já tady budu chtít, mě je to prakticky jedno. Tak já můžu uspořádat zase tady ty ve stejných barvách. Tak to je dobrý, to je tohle. Ale pak je tady pětka. A pětka ničí enzym. Dál nic. A šestka, ta dělá dvě věci. Ta ničí enzym a ještě tady zabíjí jednu manu, takže třeba tuhle. Tak. A můžu pokračovat Darwinovským hodem. Ten se dít nebude, jelikož tady nic nežije. Pořizovat taky nemůžu, takže rovnou o 200 milionů let dál. Dodání bolidové vody. Že se nám deaktivuje vesmír. Aktivuje se oceán. A vzniknou dvě prostředí z oceánu. Ty prostředí jsou zeleně rezavé fumaroly a jílový haldy, moje oblíbený. Tak dodáme manu. Zelená, modrá, žlutá. Tady je nějak málo. V jílových haldách je many víc, ale tam mi to vždycky spálí ta radiační vlna. Dvě modrý. Výkyv teploty, extrémní teplota, tam mě nezajímá. A ale druhý ochlazování.
Můžeme přidělovat. Jelikož se nic nezměnilo a já zůstávám obouma v tom marzovském paleoceánu a je pořád zima, takže i kdybych šel jinam, tak mi to nijak nepomůže. A navíc tamhle mám už jednu uspořádanou manu, takže to je fajn. A můžu teda házet zase 5 kostkama tentokrát, už tam mám jednu manu navíc. Takže 1, 2 oživuje. To je jenom jedna. Jedna oživená. Třeba zelenou. Potom jsou tady 4, 3, to nic nedělá. A 5, bohužel, teďka už dělá 2 věci. Ničí enzym, který tady není, a zároveň neuspořádává manu. Nebo tuhle tam chci. Tuhle tu radši sundám dolů, kdyby náhodou. Protože potom bych chtěl, aby ten vzniknuvší organismus měl modrý chromozom. No, já jsem sice hodil 2, mohl bych to teďka oživit. Takovýho chudáka mám ho živit, oživovat. Asi jo, abych se trošku odpích. Tak já ho oživím. Takže jsou tady oba hráči a převahu a má modrý. Takže je to modrá, nebo od modrýho organismus. Patří modrýmu hráči. Takže tyhle ty neoživený zahazuju. A tady z toho vznikne cukry poháněná biosyntéza. Má 2 ochrany proti chybám a 1 přehoz. To je docela dobrý. No, takže tohle byl autokatalytický hod a teďka můžu pokračovat darwinovským hodem. A to je 2, 4, 5 kostek zase, úplně stejně, jako jich tam bylo. Ježiš. Máme tady 1, 2, 3. Takže 1, 2, 3. Jednička nám generuje nic, protože nemám žádný červený chromozom. 2 nedělá nic, 3, žádnou 3 jsem nehodil, ale mám tady 2 chyby a to je horší. Ale vůbec mi to nevadí, protože mám tady ty 2 štíty, ty modrý. Chromozomy, takže ty to vyrušejí a nic se neděje. Takže to je v pohodě. No a já můžu teda pokračovat na pořizování. Tentokrát už se pořizuje. A pořizují tyhle 2 hráči. První je modrej. Modrej, takže modrej může pořizovat, ale nemá za co, takže nepořídí nic. Nikdo nic nepořídí. Smůla. Nejsou katalyzátory. Takže dalších 200 milionů let. To už je 600 milionů let a vznikla nám tady jedna ubohá bakterie. Teja velký impact. Následný otřes to způsobuje. A ještě to něco způsobí, že kosmická refugia a životní formy jsou imunní. Proti radiaci. To je zajímavý, to jsem ještě neviděl. Takže kosmická refugia. A životní formy. Tohle je životní forma. Asi jo. Nebo proti všemu je to imunní. To bych se asi podíval do pravidel. Jestli to tam najdu. Takže to je Teja. To jich měl tady někde na konci, myslím, že najít. Tady jsou bývaly popsaný. Tady jo, tady ta kryogenská koule. Velký impact tady to je. Nemá žádný efekt, protože vesmírná refugia jsou umění vůči vlně radiace. Žádný z hráčů zatím nemá žou formu. Jasně, to je jako příklad. No dobře. No, ale... No, takže podle toho, co tady chápu, takže by měly být ty kosmické refugia a životní formy imunní proti tomu všemu. A proč to tady teda je? No nevadí, pokračuju dál. Tohle je teda, co se ještě bude dít. Takže aktivuje se zase voda. A pevnina.
já se na to asi podívám ještě jednou. Ono je to sice jako příklad, ale ještě bych se tam mohl přece jenom něco dozvědět. Tak. Co u něj vůči radiaci? Dobře, tomu rozumím. To je sice příklad. Přidělený autokatalytický. Jasně. A nemáme to ještě někde popsaný, tu teju. To už asi ne. A nebo někde, kde to bude jinde, ale to pochybu. Ještě bych se mohl podívat tady do událostí na začátku. Teoreticky tam by to mohlo být popsaný. To je tady. Následně otřes to umíme. No tady to asi nebude. No. Takže teď to tady nevymyslím. Ale řekneme si, co mi tady není jasný. Takže kosmický refugia jsou imunní. Vůči čemu ale? Vůči všemu? Dobře, kdyby to bylo vůči všemu a životní forma je tohle, tak proč je tady ten výkyv teploty, když je to imunní? To nevím, tomu nerozumím. No nevadí, takže provedeme, co se tady děje. Dějou se tady tři radiační vlny. Takže jdeme ze zhora, tam je vesmír, ten je imunní. Tady to imunní není, takže tohle to ztratí 3 many, zároveň to skončí. Tady to taky jílový haldy nejsou imunní, takže ztratí 3 many. Tohle už žádnou manu nemá, takže jde pryč. No a potom tady máme tohleto. Radiační vlna ale na organismy nereaguje nijak. Takže tohleto, nevím. Životní formy jsou imunní. Na co jiného by to mohlo mít vliv, než na životní formy? Leda, že by tohle se nebralo jako životní forma. Tak nic, no. Takže pokračuju dál. A ještě jsou tady 3 ke všemu. No, dobře, to si potom budu muset někde najít a zjistit, jak to vlastně funguje. Ale ze zhora se nám tvoří jedno prostředí. To je z oceánu a je tam žlutá, červená, modrá a 2 zelený. Modrá a 2 zelený, to vypadá hodně dobře, ale určitě to bude oživovat jenom na jedničku. No jo, mám pravdu. Hodně man, takže to bude těžký. Hydrotermální průduch. Potom tady máme UV záření, hodnota 2, maximálně 2 mutace, nemám žádnou, a ochlazuje se. Třetí globální ochlazování. To není dobrý. Takže to byla událost, všechno tohle. Teďka my můžeme přidělovat znova. Nemáme zvýšenou entropii. Takže kdo začíná? Žlutej. Žlutej bude přidělovat, zkusí to, tady bude ale zase dlouho. A tady jenom jedna, tam nemá smysl chodit, takže půjde sem. Druhý hraje modrej, modrej půjde za ním samozřejmě. Jinam nemůže a tamhle to nemá smysl. Červený parazit se chce navázat, nemáme mutace, nic paraziti nedělají. Tak autokatalytický hod, tentokrát jenom 4 kostkama. Takže co tady máme? Tady nic, tady nemáme. Ale jsou tady 2. Ne, 5 mě nezajímá, mě zajímá jenom 6. A ta ničí jednoho, tak třeba žlutýho. Ne, modrýho zničím. Modrýho zničím, dostane za to katalyzátor, aspoň bude moct stejně co dělat možná. Tak pokračuje darwinovský hod 2, 4, 5. Proč tam ty 5 padají? Takže 1, zase mi nic nevygeneruje, potřebuji červený chromozom. 2 5, ty vyblokuju a zase se nic nestalo.
Tady se nic neděje, ale teď se bude dít. Teď se bude dít pořizování. Žlutej může pořizovat, takže za jeden ten pořídí něco. Vypadá to, že může z vesmíru a z oceánu. Koukám, že je tady aktivní. Ještě tohle toho odsaď. Já mám modrý katalyzátor. A modrá je jenom tady a ta je neaktivní, takže asi musím, že nic nepořídí. Tak to se radoval zbytečně. No tak můžeme rovnou pokračovat dál. Rozpad Valbary. Aktivuje se vesmír. Potom oceán tentokrát ne, ale pobřeží. Pevnina taky ne. Tak, ze spoda vznikne jedno prostředí. To je z pobřeží. Zeolitová laguna. Dvě žlutý a dvě červený. A ze zhora jedno prostředí, takže to je poslední vesmírný. To je meziplanetární prach. To jsou dvě žlutý a zelená. Potom UV záření 4 mutace dovoluje, nemám žádnou. A je tady čtvrtý v řadě ochlazení. Což znamená zamrznutí země a konec hry. No ale jak už jsem říkal minule, to bych se moc daleko nedostal. Nebo ukončilo, prostě nemá to, nejde to nějak ovlivnit, takže to je úplně taková zbytečná funkce, podle mě. Kor, teda když se hraje pro jednoho hráče. Když se hraje pro víc hráčů, tak tam, řekněme, by to mohlo mít nějaký smysl, ale stejně mi to přijde jenom takový ukončení hry, že je to škoda. No normálně bych zaplatil katalyzátor za každého hráče, jenže tenhle nemá katalyzátor. Takže modrý zaplatíte v pohodě, abych mohl pokračovat. Ale žlutej nemá, takže mu způsobí atrofii a to přijde a tady tu jednu ochranu, což teda není moc dobrý. No a my jdeme přidělovat. A přiděluje první zelený. Ten nemá šanci, já jsem se tady na nic nezmohl. Potom modrej. Takže modrej půjde, někam půjde. Kdyby šel zpátky, tak tady by čekal marně na oživení. Já půjdu do toho meziplanetárního prachu, protože tam je aspoň velká šance na oživení. A pokračuje červený, ten nic, a žlutej, ten taky nemůže, protože už tady je. A entropii nemá zvýšenou, nemá zelený chromozom žádný. Takže může přidělat to jenom jeden biont. A můžeme jít na autokatalytický hod. Takže to jsou jenom dvě kostky tamhle pro toho modrýho. 1-4. 1-4 oživuje, super. Oživím tyhle dvě. Dvojici jsem nehodil, takže stejně nemůžu nic jako přetvořit v život. Ale já bych stejně nechtěl, já tady chci aspoň ty tři mít, teda když víc jich tady není, ale dobře se v zimě oživuje. A druhý bude teda žlutej. To máme 2-3, takže se nestalo nic, tam se oživuje na jedničku. Možná jsem se měl s tím žlutým přesunout tamhle nahoru. Bylo by to lepší, možná už bych mohl. No to už je stejně jedno. Tak darwinovský hod. Máme už trošku menší, protože jeden štít šel pryč. To je pěkný a škoda, že mi to nic nedá. Máme tam jednu chybu, ta se vyblokuje, pak tam mám, a ještě jsem si tady mohl přehazovat vlastně ty chyby, že jo. Já ji přehodím, no ale je mi to k ničemu, já nepotřebuji přehazovat. Já ji vyblokuju, mám tady trojici a tři jedničky, které mi nevygenerují nic. Jo, vygenerujou, trojice mi vygeneruje aspoň jeden červený. Ale ty jedničky mi nevygenerují nic, no. Takže i kdybych tu pětku přehodil a hodil tam cokoliv, třeba jedničku, tak mi to nic nepomůže, takže to nemusím přehazovat. A můžu pořizovat. Tentokrát asi taky nic nepořídím, jak tak koukám. Začíná zelený, to je parazit, modrej, to je tenhle.
má červený katalyzátor. Co tady má na výběr? Z vesmíru chce modrý katalyzátor a z pobřeží chce modrý taky. Takže nic. Jdeme dál. Dneska to teda nějak vázne. Klatrátové dělo. Vesmír se deaktivuje, tam už je vybráno. Oceán se aktivuje, zbytek je aktivní. Zbytek refugií. Tak radiační vlna, ta se mi nelíbí. Takže jdeme ze zhora. Tohle je chráněný, tohle je chráněný. Tohle není, jílový haldy, já věděl, že tam nemám chodit. Tohle je taky chráněný a tohle není. V jílových haldách už nezbyl žádný zárodek života, takže může být odstraněno. Ze spoda se tvoří z pevniny něco. Geotermální zinek. Ten má červenou modrou, zelenou modrou. Potom zvýšená hladina kyslíku, no už to začíná. A já proti tomu nemám žádný zelený chromozom, takže se mi stane atrofie a to se mi to zničím asi tady toho bionta. Žlutýho, který dostane kompenzaci, vrátím ho. No a tohle už tady moc dlouho žít nebude. A ohříváme. Globální oteplování. Samozřejmě, když jsem tady, kde mi vyhovuje zima, tak se začne oteplovat. No taky, on se čtyřikrát už ochladilo za sebou, takže už bylo na čase. No takže my můžeme přidělovat. A přidělovat bude červený. Červený je parazit, nemůže nic. Modrej je tady, je tamhle, nemůže nic. Zelený je parazit a poslední je žlutej, ten jako jediný. Taky už má tamhle biont, ale mohl by se přesunout. Ale on se nemůže přesunout do neaktivní tým. Do neaktivní řady. Mám takový dojem. Pokud tam je, tak se může přesouvat, ale pokud tam není, tak do neaktivní nemůže. A myslím, že může z neaktivní do aktivní. Takže já tam nemůžu. Já bych chtěl zrovna. Už se mi tady totiž nelíbí v tom hydrotermálním průduchu. Tady se oživuje 1, 2, 3 tady taky. Ale je tady hodně to radši zůstanu těch jedniček tam. I když hodit dvouma kostkama nějaký jedničky, to nevím, jestli. Zase na druhou stranu, tady bych aspoň vydělával nějaký katalyzátory. Tak jo, já půjdu třeba tady do té, se přesunu sem. Do geotermálního zinku. Já uvidím, co se tam bude dít. Nic zadělávat tady enzymy dávat nebudu, protože to zbytečně by mi to je sežralo. Takže paraziti furt nemají šanci nic dělat a můžeme rovnou províst autokatalytický hod. To máme čtyřma kostkama tamhle nahoře. A co tady máme? Takže oživuje jednička, dvojka, trojka. Dvě, tři, takže to jsem oživil. A co se nám tady děje? A mám dojem, že jsem tohleto minulé zase neřešil. No to je jedno, ono to umře, když tak teď. Maximálně jsem se díky tomu okradl, protože minule bych za to dostal katalyzátory, teďka bych to oživil a dostal bych další katalyzátory, takže takhle je dostanu jenom jednou. Takže pokud jsem to minule neudělal, tady to nevyhodnotil, tak jsem akorát přišel o katalyzátory. Takže jsem si nepomohl, jsem si uškodil, takže to ještě beru. No takže to jsem oživil všechno, co tam je. Potom, ale mám tady 2, 3, 4, takže 3, 4, tady ničí, takže trojka ničí manu. A enzym, ne enzym ne, jenom ničím. A přidává mi katalyzátor žlutý. No a vlastně tady máme druhou trojku, takže zase další žlutý třeba. A potom je tady čtyřka, ta ničí enzym. A taky manu, takže všechno takhle se tady vybílí.
A je to. Tak už to zase nežije. No, to je zajímavé, že ono. Tady, když je třeba zima, tak ono to oživuje 1, 2, 3, 4. Ale zároveň 3, 4 zabíjí. To je asi dobrý jenom na vydělávání těch katalyzátorů. Tam asi ten život moc vznikat nebude teda. Neleda, že bych je všechny zacpal. No. To je taky možnost. Teď je vydělám, pak je zacpu a pak z toho bude život. Takže ještě máme tady. Žlutej tady dole. 4-4. To v teple to nic nedělá. Končí u trojky. A tady to ničí. A počkat. Neměl jsem tam náhodou ještě něco. Já se nevím. Takže tady to ničí. Tenhle ten jediný Beyond. Dostávám kompenzaci. No. No, takový dojem, že tam ještě něco bylo. Že ten Beyond měl jít zpátky. No a to bych se zase okradl. No nic. Já nejsem zvyklý, že Beyondy mi odcházejí z těch refugií, ale děje se. Takže můžeme pokračovat darwinovským hodem, to už tady má taky spočítaný. 6, 4, 6 se vyblokuje, 4 nic není, takže to nic nedělá. Já nevím, jestli to má vůbec smysl tady nějak rozvíjet tohleto. No a můžeme pořizovat. Pořizujeme první červený parazit, takže modrý. No tady taky nikdo jiný pořizovat vlastně nemůže. Žlutý už je mimo. Tak teďka už si konečně můžu něco koupit, ale už jsem tak vymlácený, že nevím, jestli mi to k něčemu bude. Zkusím to. Ale nebo bych to nemusel dělat. Mohl bych to odsoudit ke smrti. A všechny tyhle čtyři příště tamhle nadspat. To bych asi udělal. To by bylo asi lepší, než se tady zkoušet přežívat tady s tím, což je už na pokraji smrti. Dobře, já nebudu pořizovat nic. Tak jdeme dál. Huronská sněhová kůle. Takže aktivuje se nám vesmír, to se mi přesně hodí. Protože tam bude... Budu chtít jít se žlutým. Tohle se nám deaktivuje. Voda. Pobřeží taky. Pevnina se aktivuje. A ze spoda vzniknou dvě prostředí. Takže z pevniny. A to vznikne. Eutektická solanka a tolinové bouřkové mraky. Tady to máme modrá, dvě červený a žlutá. Dvě žlutý, dvě zelený. Tak, kyslík, no už je to tady. Takže já proti kyslíku obranu nemám, vrací mi to Beyond a bakterie umírá. Ještě jsem tam nekupoval ty zbytečné věci. Oni by mi sice teď by mi umřeli a ta bakterie by mi zůstala naživu, ale to zbytečný. Tak a je globální ochlazování. A my můžeme přidělovat. A první přiděluje žlutej a ten se přifaří tady k tomu. Tady vznikne obrovský život totiž. A veme všechno, co má. A dá to tam v podobě enzymu. Takže už 4, 5, 6 mi vadí jenom. Potom... Paraziti nic, nemají se kam přisát. A modrý už tam je, ale ještě taky to tady všechno zacpe enzymama a úplně všechno. Nechci, aby mě tady někdo zabíjel. To se úplně nevím, jestli je to úplně nejlepší. Ale dobře, chci vytvořit život aspoň. Ono je to zase na druhou stranu. Tam není ani žádný modrý, ale jsem tam aspoň modrý Beyond. Dobře, nechám to takhle. Tak tam 100% něco vznikne. Tak, takže tu máme 4 kostky. Schválně si padne 6 nebo 5, který jsem tam ucpal. 5 padla, 6 jsem tam mohl nechat.
Jenže nepadla dvojice, takže žádný život se dít nebude. Je zima. 1, 2, 3, 4 oživuje. 3 oživím. Takže všechny. Ale život nevznikne. Tak až příště. Škoda, no. Tak to bylo autokatalytický hod. Nikde jinde nic není. Jsme oba jenom tam. A Darwinový hod teda se taky neděje. Pořizování se neděje, takže rovnou další tah. Tropický vodní svět. Tak aktivuje se nám všechno, kde je voda, takže oceán a pobřeží. Jenže se nám tady zničí nebo zablokuje, to už taky známe z minula, pevnina. A budu čekat na následný otřes, který mi ji zase odblokuje. Do té doby bude neaktivní. Takže už tady mám vlastně jediný pobřeží, z kterého může se něco dít. No. A stačí jenom 3 Armagedony na to, aby, nebo 3 globální oteplování na to, aby se nastal Armagedon. Jenže já nemám teďka ani nějaký životaschopný organismus, který by mohl utrpět atrofii a tím zaplatit a odvrátit ten Armagedon. Takže kdyby nastal, nevím, za chvíli. A já tady neměl nic, nemohl bych zaplatit ten katalyzátor ani tu atrofii udělat, tak bych asi opravdu musel skončit, nebo já nevím. Takže můžeme pokračovat přidělováním. To jsem tamhle přidělený furt, takže rovnou autokatalytický hot, ale teď to bude 2, 4, 5, 6, 7. No. Nic mě neohrozí, všude mám samý plno enzymů. Nic nemůžu oživit, protože všechno už je oživený, respektive uspořádaný. A hodil jsem dvojici, takže dokonce 2, takže z toho vzniká život. Tohle to bohužel všechno musím vyházet. Pracně jsem to našetřil. A tady z toho vznikne život, aspoň snad v meziplanetárním prachu, snad něco schopného. Ale čí to bude život, ještě se musím podívat, jsou tady. Žlutej tady má převahu nad modrým, takže je to žlutej život. Život žlutýho hráče. Tenhle se tady musí trochu smrsknout. A co vzniklo? Fotokarboxylace. Jeden červený chromozom konečně tady bude něco generovat. Tak. A teď můžu konečně něco tady, no, mám 3 přehozy a 1 blokaci chyb. Takže doufám, že to vyjde. 2, 4, to je zabionty, a 3, vlastně to stejný, jak to bylo. Tak, co pak tady máme? 2 jedničky konečně budou něco generovat. Takže 2 zelený katalyzátory. Potom tam máme nějakou trojici, vypadá to, že ne. Máme tady 2 5ky a 1 6ku. Já můžu 3 kostky přehodit. Takže tyhle ty 3 chyby chci přehodit. Nemůžu upadnout 35ky a 6ky jenom. Skoro jo. 2 5ky. Ale mám 1 trojici, takže za to dostanu zelený katalyzátor. A teďka mám ty 2 chyby. 1 vyblokuju a za 2 dostanu atrofii, no. Tak já odhodím tady tu žlutý chromozom. Neubránil jsem se. I s 3 přehozama. No, hrůza. A můžeme pořizovat. Takže pořizovat může jedině tyhle 2. Je prakticky jedno, kdo začne. Prostě 2x můžu pořizovat, ale podle tamhle pořadí by začínal žlutý, takže žlutý pořizuje. A může z vesmíru a z těchto 2 aktivní. Takže tady ty 3 mutace si může koupit. Má zelený katalyzátory a mutace jsou jenom červený. Takže může si koupit 1 za 2 stejný katalyzátory. Takže já si rozhodně něco koupím. Takže já to zaplatím. Teď si vyberu. Tady to má jenom schopnost červený královny, HGT. Tady to má navíc ochranu proti kyslíku, zvyšuje štít a sporů. Tady to má 2 ochrany proti kyslíku. Já nemám žádnou ochranu proti kyslíku.
Ta spora by se mi líbila, že bych mohl nakupovat ze všech řad. Ale radši si koupím tohleto, abych měl ten štít proti kyslíku. Díky tomu dostanu červenou kostku, že bych mohl možná vydělávat víc těch katalyzátorů. Jenže tam ty paraziti si na mě už brousejí zuby. To je asi z pořizování všechno, protože tam jsou pořád tři červený a já už na ně nemám. Takže nikdo další už pořizovat nic nebude. Pozdní těžké bombardování, následný otřes. Takže to pokračuju další, tak. Superkontinent Ur. Takže aktivuje se nám tady to všechno. A jelikož je ten následný otřes nastal, tak se nám hned zaktivovala tady ta pevnina, která se tady minule zablokovala, takže to rychle šlo pryč teda. To je ochlazování, jo. Je teďka bude oteplování. Tak, a co se tady děje? Tohle můžu aktivovat teda. Děje se tady extrémní teplota v hodnotě 2. Proti tomu jsou červený chromozomy, takže akorát to vyblokuju, nic se mi nestane dobrý. Potom je tady UV záření 1, maximálně jedna mutace, takže to jsem taky v klidu. Globální oteplování a ze spoda se tvoří dvě prostředí a to je horší, protože už se mi sem nevejdou. Já to budu muset nějak posunout ještě. Takže tady máme jedno, to jsou teplé tůně. A druhý budu muset dát někam sem, i když to do téhle řady nepatří. A to je vodíkový vulkán. Takže tohle už tady není vidět, takže já to dám kam já to dám? Já to dám asi sem. Tak, doplním many, to je modrá, zelená, červená. A tady zelená, červená, modrá, červená. Zelená, červená. Modrá, červená. Už tady docházejí kostičky. Už tady jsou jenom dvě červené. Tak. A to je teda tato spodní řada. Co se tam děje dál? Jo, ono se to moment. No tohle je taky zajímavý, jo. Ty události tady na té kartě, když je takhle následný otřes a je tam víc karet, tak se mají zkombinovat dohromady. To znamená, že tady máme třeba útok teploty hodnotě 2, kdyby tady byl jeden, tak je to celkem hodnota 3, to je jasný. Ale když je tady UV záření 3 a 1, tak jak tohle zkombinuju, kdybych to sečet, tak je to 4, dovolí mi to 4 mutace. To je vlastně hodnější. Takže by se to mělo asi odečíst. Ale jak? Jako jednička je nejpřísnější. Takže nevím, taky. Kdybych to zkombinoval, tak asi bych si vybral tu nejhorší možnost. Teplotu sečtu, to je nejhorší, čím větší horší, ale UV záření, tím menší číslo, tím horší. Takže jsem to dělal podle té jedničky, no. No a to je teda globální oteplování teďka nastává. Už zase platí, když tohleto se nám odblokovalo, že musí nastat 4 za sebou, aby nastal Armagedon. Už nestačí 3. A můžeme přidělovat. Přiděluje první zelený. Zelený je parazit a on chce jít sem. Takže jakou stranou se chce přisát? 1 až 3, touhle. Takže touhle. Takže on se přisá. Jsem si mohl myslet. Já jsem mu to viděl na očích. Takže on se přisává. A nakazí mi tady tu kostku. Tak. Potom hraje je teda žlutej. Ten je tady. A co on bude dělat? Ty má jeden zelený katalyzátor k dispozici. Za to zase nic nekoupí. Takže nebude dělat nic. Ani si to vylepšit nedá, nemůže. Tak potom modrej, to je to samý.
Potom červený, ten by ho chtěl vytlačit, ale to by mu musel ukrást dvě kostky. A tady žádný dvě nejsou. Takže to má smůlu. A můžeme pokračovat. Už jsme ve Starohorách. Médejna pomsta. Zase se aktivují tady ty tři, co už aktivní jsou, takže jenom protočím mutace. No tady už jsem měl mít dávno život na tom makroorganismu, na suchu. Já nemám ještě ani ve vodě. Tady už na něj útočí sucho. Takže máme tady zvýšenou radiaci. To je ochráněný tady ne, takže to smete jednu manu. Tady to smete, tady. Potom rakovinový hod, ten se nás netýká. Kyslík na jedničce. Proti kyslíku se musím bránit zeleným chromozomem, který nemám. Parazit je v suchu. Ten má zelený. Jenže... A ještě jedna věc. On tady má vysokou koncentraci. Takže to jsem nevěděl, že parazit může mít vysokou koncentraci kyslíku. To je zajímavý. Takže on, když se navázal, tak měl províst tady ve vesmíru zvýšit ten kyslík a tím mě ohrozit. Ale já tady mám dva štíty. Nemám sice modrý chromozom, teda zelený chromozom, ale mám tady na té mutaci štít o hodnotě 2, takže to by mě nezranil, takže to je v pohodě. Teďka je útok jedničkou, takže já mám zase štít 2, takže jsem v pohodě a parazit má zelený chromozom, takže je taky v pohodě. Všechno je v pohodě. A globální oteplování. Druhý už. Tak, my můžeme přidělovat. Já mám takový pocit, nepřeskočil jsem jednu událost. Tady proběhlo nějak moc rychle. No, dobře. Možná jo, mám takový pocit. Ale nevadí. Protože teďka je přidělování. Já nevzpomínám si, že bych před chvílí něco někam přiděloval. Naposled jsem vyráběl tuhletu. No, nevadí. Aspoň to bude rychle bude poměno. Takže modrej může přidělovat. To nemá. Tady ty nevím. To je sice zvýšený štít proti kyslíku, ale do entropie se to nejspíš nepočítá, takže můžu přidělovat zase jenom jeden. No a kam já to přidělím? Tady to se mi moc líbí. Hodně těch chromozomů, nebo těch týmany, který se přetvoří v chromozomy, jenže na jedničku tam nic neuživím, když tam budeme jenom dva, to nemá smysl teď vůbec. Já potřebuji vydělávat nějaký katalyzátory, takže by to bylo nejlepší tady. No tak já si půjdu sem. Tady to bude všechno umírat. Kdybych chtěl něco stvořit, tak asi tady v těch mracích by to mohlo být dobrý. Tady jsou nebezpečný pětky, šestky. A nebo tady v té solance. A já půjdu tady do vulkánu. Tak to je modrý, potom žlutý. Žlutý půjde... Asi taky vydělává tady do vulkánu. No a to je asi tak všechno. Ještě mi pořád vrtá hlavou to přeskočení té události. No nevím, no je mi to nějaký podezřelý. Nevím, jak jsem to, jsem zvědavý na to video teda. Ale určitě jsem to přeskočil. No tak, co se dá dělat. Takže můžeme hodit tady 4 kostkama. Tak je teplo, takže oživuje 1, 2, 3, 4. 1, všechno oživuje, 4, takže 3 oživím. A taky všechno zabiju, mám takový den. Takže jednička nic, ale 4 ničej, takže 3, takže zase tady. Neuspořádám, ale dostanu za to 2 červený katalyzátory a 1 modrý.
a dostane to, když jsou tady oba, takže kdo tady vede? První na řadě je modrý, takže dostane to modrý. Ne, počkat, ten vede, modrý vede, takže to dostane ten jeho soupeř, takže to dostane žlutý. Tak, kolik tady mám místa, můžu trošku posunout. Je tady vidět, co mám. Tak, takže to byl autokatalytický hod, všechno se oživilo, umřelo, to jsem předpokládal, proto jsem tam šel, abych viděl katalyzátory. A teďka darwinovský hod, máme 2, 4, 5, 6, 6 kostek, 4, 5, 6. Jednička, ta bohužel jednu mám ukrad, takže jenom za jednu, dostanu zelený. Potom je tam trojice pětek, ale to budu chtít ještě přehazovat, takže nemám ještě trojici, takže dvě můžu přehodit. Takže dvě pětky si vemu a přehodím. No tak je to blbý. Takže dvě pětky musím nějak vyblokovat. Jednu vyblokuju a druhou nevyblokuju, takže musím ztratit. Když zahodím tady, to budu mít o přehozmín. Když zahodím tohle, mi to nebude za jedničky generovat katalyzátory, který potřebuju. Já budu věřit, že už ty pětky a šestky házet nebudu. Tak. No a modrý teďka bude pořizovat. Takže modrý je tady. Může něco koupit. Já se tady podívám, já potřebuju rychle něco stvořit. Dneska mi to nějak si nedaří, se mi zdá. Ploštěnce? Budu chtít ploštěnce. Mám sice jednu kousku, už si tady vymýšlím, co budu dělat, jo? Tak jako. Takže ploštěnci potřebuju dvě červený, mám jednu. Potom potřebuju žlutou, tu tady získám. A zelenou modrou. Takže já vylepším tuhletu za žlutýho. Já nemám žlutý katalyzátor, co sakra. To musím platit zase dva stejný, no, tak ale udělám to. Tohle to teda vylepším. Endoplazmatické retikulum. Takže mám DNA, takže už mě zajímají šestky, jenom jako chyby. Štít se mi proti kyslíku snížil o jedna. Mám červenou královnu, budu si moc ukrást kostku. Možná. A sporu. Můžu nakupovat ze všech řad. Příště ale. Tak to byl, ten hraje zelený. Parazit. Ten hraje až potom, takže ten teď nic. A druhý je modrý, nebo to byl modrý vlastně, nebo co to sakra bylo, zabij modrý, takže teď žlutý hraje, ten by mohl ještě něco vyřešit, může teda, ten může nakupovat vody všad, protože tohle to je domácí řada a má modrý, anebo dva zelený, já totiž, pak bude hrát parazit a on bude něco kupovat, takže já ať utratím, co utratím, kdybych utratil dva zelení, tak on si stejně koupí něco. Je tady něco, co rozhodně nechce, aby si koupil? Vypadá to, že ne. Takže já si můžu vybrat svobodně. Takže co já potřebuji? Já mám už žlutou, mám, takže ještě potřebuji jednu červenou, tu bych si teoreticky mohl potom ukrást. Takže potřebuji zelenou a modrou. Zelená a modrá. Tadle by se mi udělal. Ta je modrá a když ji vylepším, tak je i zelená. Takže tu chci, koupím si za modrý katalyzátor. Tak je to tam ještě vidět. Dostanu modrou kostku. A dostanu schopnost protočit balík před nákupem. Tak to byl modrý. Teda, to mě vždycky blbne, že já tady kupuju žlutou, tak hraje jako žlutý, ale přitom hrál modrý. A teď hraje žlutej a kupuje modrou. No. Dobrý. Takže. Pak hraje zelený. Protože už se tady nakoupilo, takže hraje parazit. A ten si chce koupit cokoliv, tomu je to úplně jedno. Platí za to mejma. Takže parazit. A ještě jedna věc. Zase zapomněl jsem za něj házet Darwinovej hod. To by mohlo vydělat. Nějaký katalyzátory. Takže on si nakupuje. On si může koupit cokoliv.
Představte, že hodí kostkou a počítám dva ze zhora. Raz, dva, takže on chce tohleto. Tohle, koupí si to za tyhle dva. A má tuhle mutaci chaperonové proteiny. Tomu dá červenou kostku. Zvýší mu to štít proti teplu o 2. A tím je pořizování u konce, už nemáme čím pořizovat, takže můžu jít dál. Kryogenská sněhová koule. Všechno zamrzne. Ještě, že mám tu sporu, takže mě to nějak nevadí. Extra. Sucho nezajímá. Útok kyslíkem v síle 2, to už mě zajímá teda. Za prvý to je špatný. Já mám ochranu proti kyslíku 1, takže mi to způsobí jednu atrofii. Musím jednu z těchto dvou zničit, takže tady tu moji super, kterou jsem si takhle krásně vymyslel, to zničím a vrací se do vesmíru. Parazit. Taky dostane útok kyslíkem. Jeden vyblokuje, druhý nevyblokuje. Takže přijde o tuhle tu kostku, což je ve skutečnosti moje, takže už si ji zpátky neukradnu. To je taky špatný. No. No a potom už nic, už se jenom uchlazuje, takže to můžu zarovnat. Můžeme přidělovat. Parazit se chce přidělit, ale ten bude hrát až poslední. Takže nejdřív hraje zelený, ten nedělá nic. Potom je tady žlutej. Zelený chromozomy nemá, přidělený je. Potom modrej, ten je na tom stejně. Nechce jít nikam jinam, nechce. Potřebuju chromozomy vydělávat. No dneska to nevidím teda moc nadějně. A nakonec červený, ten se chce, ho chce vytlačit. Co se tady může snažit? Jakou stranou? Druhou. Takže on chce vytlačit jako prion. A chce žlutou a zelenou kostku. Žlutou tady má, takže ono vytlačí. Takže tohle zničí. On by se přisál jinám, ale nemá kam, takže umírá. Jeho mutace mu tady zůstala, on si ji přivlastní. Ukradne mi tuhle tu kostku. Proč ne? Takže já zase nemám nic. A aspoň mám tu mutaci, když nemá žádnou kostku. To není dobrý. No a to bylo pořizování, to je teda u konce. Takže můžeme. Teda pořizování, přidělování. A autokatalytický hod, to je jenom tady za 4 kostky. Takže máme jedničku, co je zima. 1, 2 oživuje, takže jednička oživí jednu modrou. Asi jo. A potom tam máme 4 a 2 6. 4 a 2 6 to ničí všechno. 4 ničí manu a dává to modrej. A modrej dává modrýmu. Ten má převahu, takže to dává tomu druhýmu. Tak a já mám dojem, že tohle jsem hrál předtím vždycky špatně. Že jsem ničil jenom ty many. A ty bionty jsem tam nechával. Teď jsem to chtěl taky tak udělat. Tak, potom jsou tam 2 6. A ty ničej 2, tyhle ty. Takže musí jít zpátky, dostane žlutej. Ten jde taky zpátky a dostane modrej. No, tak to se vyčistilo pěkně. Potom darwinovský hod, tentokrát si zapamatuju, že tady parazit má taky dostat zásah. Takže první zelený nic, žlutej. Takže ten má už 2, 4, 5 kostek. No tak to je pěkný, no tak to s Bohem. To ani parazit už nebude dělat nic. Takže máme tady trojici, trojice mi vygeneruje. Já si ji totiž nechám, to nemá smysl ani přehazovat. No nemá. Nebo má. Nemá. Už je zbytečný.
Na trojici těch šestek si vezmu katalyzátor. Pak tam mám čtyřka to nic a pětka je chyba další. Já mám sice schopnost DNA. No, zase na druhou stranu, aspoň tady něco žije. Dobře, tak já si to nebudu brát. Možná si to ale vemu, protože já můžu přehodit jednu kostku. Tak já ji přehodím jednu šestku. No, tak si ji vemu stejně. Tady mám trojici, dostávám za to katalyzátor. A potom tady mám tři chyby. Pětka se nepočítá, protože mám DNA. Takže tři chyby. Minus jeden modrý, takže dvě chyby. Dvě atrofie. To je jedna atrofie. A druhá atrofie bude tady ten žlutý biont půjde zpátky, dostane kompenzaci. No a ta kojenská bakterie, to byla teďka, co z toho je? No to jsem vyřešil a můžeme pořizovat konečně. První pořizuje zelený. Mimo. Žlutý, už taky mimo. Modrý, ještě tady žije. A vlastně díky tomu, že já jsem z toho odešel, tak se ta bakterie stala vlastníkem modrýho, protože už je tady jenom modrý biont. Takže už není žlutýho, už je modrýho. Já to nebudu přesouvat, protože on to za chvíli stejně umře, takže už je to modrýho. No a ten může nakupovat, no. A co on může? Může odkudkoliv. Může použít červenou královnu. Jenže to by mohl ukrást žlutou kostku nakaženou. Jenom. A musel by měl mít žlutý katalyzátor nebo dva stejný, což nemá. Takže on může nakupovat díky spóře z jakýkoliv řady, i když jsou všechny neaktivní. A může koupit zelenou mutaci nebo modrou. Modrá, tady je zelená tam. S těma zelenýma, ty mi dávají furt zabrat, takže já si asi koupím, i když to asi nemá smysl, asi koupím tu zelenou teda. Tím mám konečně nějaký chromozom, který mi zvýší entropii. Tak a je to trávící enzymy jsem si koupil. Nic navíc, dává mi to navíc akorát HGT, tyhle ostatní věci už mám. HGT ani nevyužiju, mám takový dojem. No tak to bylo pořizování modrýho a nikdo jiný. Jo, ještě tenhle parazit mu bude pořizovat. No tak to si pořizuj, parazite. Chce koupit modrý. Nebo on chce koupit cokoliv, ale může jenom modrý. Takže to je jediný tohle, takže on si to koupí. Tak koukám, ještě jsem to udělal. Takže on si koupí, ne, on si nekoupí parazit, pozor. Parazit chce nejdřív vylepšovat svoje mutace, než si kupuje nový. Takže on zaplatí ten jeden modrej a tuhle si vylepší. Poprvé, co parazit u mě vylepšil mutaci. No ten má zrovna dobrou, DNA tam má, takže šestky ho zajímá jenom. Štít proti teplu. Červenou královnu on nepoužívá, může nakupovat za jakoukoliv barvu a ještě protočit balík. No to je konec pořizování. Žlutej nemůže dělat nic, ten už je mimo ty organismy. Takže jdeme na další období a to je zrezavění oceánu. To je zase následný otřes. Zatímco minule a vůbec celkově jsem ty následný otřesy skoro neměl, tak teďka jsou tady furt. Gaia, ozónová vrstva. Tady to je dobrý. Vznikla ozónová vrstva na Zemi kouli. Takže už UV záření mě neohrožuje. Takže to je paráda. Není tady zase něco děsivého? Není. Takže zkombinuju zase tady ty věci. Nastalo sucho, což tak daleko jsem se nedostal, takže nic. Ze zhora se tvoří, všechno je neaktivní, takže se nic netvoří. Útok kyslíků za tři. No, já vždycky, když už si myslím, že jsem se z toho dostal, že trošku někam se posouvám, tak prostě přijde tohleto. Takže kyslík za tři, jo. Proti kyslíku jsou zelený. Já mám ochranu jedna. Takže dvě atrofie musím udělat. Takže to je jedna atrofie. To je druhá atrofie. Dostanu kompenzaci. A víc už to nežije, už to umřelo. Tak to jde do vesmíru, tyhle ty mutace.
Fotokarboxylace umírá. Parazit zůstal na suchu, umírá taky. Jeho mutace jde taky do vesmíru a je vyčištěno. Teplota se tady nemění, takže pořád zima. Toto já nechám takhle vedle zatím, abych viděl, že je zima. A můžeme přidělovat. No, vyčištěno. Takže teď jsem to jako úplně na začátku. Takže můžeme přidělovat, kde je první žlutej. Žlutej může přidělit svůj jeden biont. Je zima, kde je nějaký dobrý zimní období? Nikde. Takže potom chráněný proti radiaci jenom tohle. Tady se oživuje na jedničku, tam už nechci. Teplé tůně, tady jsou jenom dvě many. To nebude na nic, abych potřeba někdy jde modrá. Ne, že bych šel do té hluboké horké biosféry. Oživuje na 1, 2, ať je teplo nebo zima. Já tam snad půjdu a za to musím platit. Tam jsem šel minule, tak tam teďka nepůjdu. A půjdu semhle. Nebo že bych šel sem. Sem půjdu. Tady je menší nebezpečí. Tady jsou 4 nebezpečí, tady jsou jenom 3. Takže jdu sem. A ještě když tady budu sám, můžu potom přehodit autokatalytický hod jednou. To byl žlutý, potom modrý. Ještě bych tam mohl něco ucpat a já to ucpu. Ucpu 4, já to ucpu všechno, nebudu tady se nechat tady mrzačit. Tak, 3 enzymy hezky. Modrý, ten by se tam mohl přifařit. Ale on se tam nepřifaří, on si půjde tady k sobě. Ucpe 5 a jenom 6 ho ohrozí. Tak, to bylo přidělení. Teď jdeme na ten autokatalytický hod. Ten nebude moc výživný, jenom 2 kostky za žlutýho. 3, 4. Je zima. Nic se nestalo. Pokračuje modrej. Taky 2 kostkama. 2, 4. Něco se děje. Oživuje 1. Uspořádává. Tak. 2, 4. Nic zlýho se neděje. Dobrý. Mohl by vytvořit život, kdyby měl dvojici. Už, protože má 1 manu uspořádanou. Ale tam jaksi dvojice nepadla. No, takže darwinovský hod se neřeší, pořízení se neřeší, řeší se rovnou další krok. Dopad komety. Teď jsem o tom mluvil a zase je tady následný otřes. A tenhle je speciální. Tento tah ignorujte ozonovou vrstvu. Takže ta ozonová vrstva, která se objevila, teď ji mám ignorovat, protože ten dopad komety ji narušil. Takže zase mě ohrožuje to UV záření, že mě je to jedno, že jo, tady, protože tady nic nežije. Převrácení oceánu. Takže aktivuje se všude všechno, kde je voda. Já mám takový pocit, že dneska nestvořím ne nějakýho suchozemce, ale já nestvořím ani bakterii, která přežije. Takže následuje vysoká radiace o hodnotě 2. Tohle je chráněný o hodnotě 2. Tak, hodnota 2, ale nejdřív jdou na řadu enzymy. Takže do enzymy. Hodnota 2, enzym a 1 mana. A tohle to umře úplně. A ještě tady. Taky 2. No, tak se to tady začíná pročišťovat teda. Tohle už se může zařadit do svojí řady, už je tady místo, už to vyumíralo. A to byla teprve radiace, potom rakovinový hod, to jsem ještě daleko od toho. Výkyv teploty nezajímá, když nic nežije, radiace, teda UV záření nezajímá, sucho nezajímá. A ze spoda se tvoří jedno prostředí, tady. Z pobřeží se tvoří prostředí. Pemzový vor. Hele, tohle nemá manu, protože to tady je. Tak pemzový vor se tady vzniknul. Ten má plnou ještě dávku man. A zelená žlutá ještě chybí. Tak v zimě se oživuje jenom na jedničku, to je blbý. Ale celkově se mi líbí. To jsem asi ještě neviděl, tam chci.
No a to je všechno. A je teplo. Otepluje se. Tady je zase blbý. Takže já to nevidím. No. Já potřebuji vidět pořadí hráčů a i to, jestli se otepluje nebo ne. Jo, tady se nic neměnilo, tamhle je zima, takže teď se otepluje. Takže já to nějak takhle srovnám. Tak. Takže my můžeme přidělovat, jenže my jsme už přidělený, takže my se můžeme přesouvat tam, kde jsme, anebo do aktivní řady. Chceme. Já myslím, že asi ani... Ale ono je teplo, to bude tady docela oživovat. A tady mám navíc ještě zadělaný ten jeden, takže jenom dvě chyby. Takže tady chci bejt. Kdo začíná být? Ono je to jedno, takže červený, zelený, modrý. Modrý začíná. Tohle jsem už stejně vyřešil, takže modrý. Buď tady zůstane, má tady 5 a 6 jsou chyby. Tady jsou taky 5 a 6 chyby. Ale tady to víc oživuje, ale už tady mám jednu oživenou, takže tady taky zůstanu. Dobrý. Tak autokatalytický hod taky nebude pořád. Bude trochu výživnější. No. Nemám žádný katalyzátory, nemůžu nic ucpávat. Takže za žlutýho. 2 6. To se mi snad zdá. Takže ničí to manu. No. A přidává katalyzátor. Tak teď nevím, jako když to zničí mě. Což dostanu normálně kompenzaci. Jestli ještě navíc mám dostat katalyzátor za to. Mos jo? No takže jsem odešel. No, zůstal mi tam ten katalyzátor. Pro příště. No a teďka tenhle ten teda. Modrý, to máme za 3 kostky. Tak 2 1 6. Oživuje 1 2. Takže oživil jsem a 5, 6 je špatný. 6 ničí enzym, takže manu. A zároveň tu manu. A dostanu zelený. To bylo všechno. Ale mám 2 1, mohl bych stvořit život. Jako tohleto, co to bude za život. A ono to nebude moc lepší, když tam bude tenhle ten. No, já ho teda stvořím. Takže modrý má další život. Co to stvořil? Šablona tvaru Bukyball. No, modrý se může radovat, ale nevím teda. Nevím. Darwinovský hod se na něj teďka stahuje. To má zase 3 kostky. 4, 5, 3. 5 je chyba, vyblokuje. Můžu ji ještě přehodit. Ale k ničemu mi to nebude. Takže ji ani přehazovat nebudu. Mohl bych hodit 1, ale nemám červený katalyzátor, takže 3 bych dohromady taky nedal, takže zbytečný. Takže můžu přidělovat. Přidělovat tady v tom kole můžu jenom já. Jenom modrý. Pořizovat. Pořád to přidělování, pořizování. Tohle je pořízení. Kupování, nakupování. Takže, já mám jeden zelený. Můžu koupit zelenou. Ani není na výběr, nikde úplně. Takže nemůžu dělat nic. Takže rovnou pokračujeme dál. Oscilace oběžné dráhy. Aktivuje se vesmír a pevnina. Ty od sebe nejodlehlejší refugia. Tohle to se deaktivuje. Taky. A pevnina. Máme tady radiaci. Zase ta radiace. Takže tady zničí tenhle ten poslední enzym, tady poslední manu a vodíkový vulkán se odstraňuje. Výkyv teploty teď už mě zajímá. No. Proti tomu je červený chromozom, nemám, takže dostanu atrofii. Rakovinový hod nezajímá. UV záření. Tohle kolo se to vztahuje na mě, ale nemám stejně nic, takže nevadí a ochlazuje se.
Ale tohle už je asi vlastně druhý kolo, že jo? Takže otázka vůbec, jestli se to na mě může nějak... Asi to, že se nevztahuje ta ozonová vrstva, platí jenom k tomuhle jednomu, protože jinak se tady nic ozonovou vrstvou nedělá, takže to je jenom pro tu událost. Tak, globální ochlazování. A my můžeme přidělovat. Přiděluje červený, nemá kam, takže zase my dva. Respektive já. A první je žlutej. Takže kam půjde žlutej? Zase může jenom jednoho někam umístit. Teďka je to tady vyčištěný. Já snad opravdu půjdu zpátky do tohle průduchu, budu tam čekat na ty jedničky. Můžu zaplatit, můžu. Že bych šel do té horké biosféry. Bych aspoň vydělával, to mi na nic. No a půjdu tady do Solanky. Můžu to přehodit, dobrý. A tenhle ten modrý půjde... Asi půjde do průduchu, nebo... Půjde do průduchu, jo. Jo, on je modrý. Tak to se mi tam nechce. Ale budu muset. No. Budu něco zaplácávat, asi nebudu. Ne. Nebudu nic zaplácávat, ale tady jsem mohl, možná. Tady ty mám celkem zbytečně, tak já sem rovnou dám. Ať je tady víc žluto. Tak autokatalytický hod. Za dvě kostky, to je slabota. Minule mi nestačily kostky a teďka tady dvě kostky, to je nejmín, co jde. Tak, 5 a 2. Nic zlýho se nestalo, nic dobrýho se nestalo, takže se nestalo vůbec nic. Tady dole, zase dvouma, ale můžu to přehodit. 6, 4. Zima, nic se nestalo. Ale tady by se mi zničil ten Beyond. Takže já to chci přehodit, protože jsem žlutej na žlutým a jsem tam sám. 1, 6, to už je lepší. Jednička oživuje. A 6 zabíjí. A dostanu žlutý červený. Tak, to jsem na tom vydělal. Nevidím to dobře. Tak pokračuje se darwinovským hodem, který provádí modrej za 2. Tak, 3 nic, 6 vyblokuju, nic se nestalo. Pokračuje se pořízením. Modrej jako jediný může pořídit něco za zelenou. Támhle to, takže to nepořídí, to teda ne. Kdyby pořídil tuhle tu mutaci, jak to zvýší vysokou koncentraci kyslíku, ale zároveň má proti tomu ochranu. Ale to platí. Tohle je taky trošku zvláštní, protože ty schopnosti platí vlastně od dalšího kola. Ale když tady je potom hodně organismů a já si koupím třeba, nebo v první řadě si někdo koupí mutaci se štítem a potom ten poslední hráč provede útok kyslíkem, tak ten první si musí pamatovat, že tuhle mutaci koupil teď a že to ještě neplatí ten štít. To je takový trošku... nezřetelný potom. Takže kdybych bych si koupil tuhletu zelenou, tak by jsem způsobil útok kyslíkem o síle 1 a zabil bych sám sebe. Nebo zase bych o tu mutaci přišel. Protože bych si způsobil atrofii, nemám štít. Respektive ten štít by platil až od dalšího kola, takže já si to ani nemůžu koupit. A nic jiného taky, takže nic. Takže další kolo. Už jich tam moc není, já nestvořím ani chodící život, nebo plazící. A ještě tohle mi umře, takže já nebudu mít žádný. Duchsíkový hladomor. Zase vodní svět. Nebo světy se nám tady aktivujou. Všechno ostatní deaktivuje. A ještě tady proběhne radiace. O stíle 3. Takže tady ten pemzový vor, který se mi tak líbil, jde hned pryč. 1, 2 a 3.
taky trochu očesalo. Teplota, extrémní teplota, proti tomu nemám obranu, takže mi umírají to bakterie, tu zpátky. Dostávám za to kompenzaci. Tak. Takže už není žádný život. Kyslík už nemá nikam útočit. Takže. A teplota je furt zima. Nezvětšuje se, ale je pořád zima. Zelenej přiděluje, modrej přiděluje, takže modrej je tamhle. No, já nemůžu sem, já bych chtěl přejít sem teďka, a teďka mám smůlu. To není aktivní. No takže, já jsem se chtěl teďka na poslední chvíli ještě spojit s tím žlutým. Maximálně. A to tady můžu ucpat tady ty dva, že jo, ale tam je na nic. No. Tak já to ucpu, no. To je jediné, co můžu dělat. A potom teda bude hrát tenhle ten. Ten taky se nemůže nikam přidělit, může akorát dát jeden enzym. Ale ten může jít sem, nebo tam. Kdyby šel sem, tam nemůže, to není aktivní. Tak by mu pomohl, kdyby se házalo víc kostkama. Tady asi tam půjde, no. Tady sice můžu přehodit teď, ale tady s tím stejně, já půjdu k němu. Budeme se snažit spolu. To je naprosto bezpečno, ale musí padat jedničky. Takže rovnou můžu hodit 4 kostkama, aspoň jsme to trošku zvětšili. Tu šanci, tak jednička si spadne nějaká. 2 jedničky. Takže modrá. A já rovnou stvořím život. Takže to budu mít obranu, ale obranu už mám tamhle za ten Beyond. Já bych to asi měl takhle. Tyhle ty dvě bych tam dal, abych měl obranu proti teplu a kyslíku. Tak. A dvojici jsem hodil, takže stvářím život. Neuspořádaný many jdou pryč. Enzymy jdou pryč. A čí to vlastně život bude? Kdo tady má převahu? Tady jsou všichni na stejno. Takže první je žlutej, takže je to žlutýho. Je to redukce acetyl koenzymu A. Zajímavý život. Tak moc zložit nebude, vidím, že před náma je už jenom 200 milionů let, nebo možná 400, ale spíš bych řekl 200. Takže stvořil jsem život. Aspoň tenhle základní. Který teďka hned zase umře, protože darwinovský hod udělá 2, 4, 6 kostkama zase paseku. Tady byla trojka, já to viděl. Tak. No, neříkám to. Co tady máme za chyby? 5, 5. 2 chyby. Jednu můžu přehodit, takže ji přehodím. Jeden žlutej. Tak to je, musím uznat, že je to 5. Ty přehozy vůbec nefungují. Jsem si místo toho žlutýho měl vzít ten. Nebo ne, já jsem si vybíral tady ty dva vlastně. No nic, no. Takže trojici nemám. Jedničku mám, takže dostanu aspoň zelený katalyzátor. Tohle už nestvoří nic, mám takový dojem. A potom musím vyblokovat 2 chyby. Jednu vyblokuju a druhou musím, tak co nastane? Nastane spíš teplo nebo kyslík? Zkusím zahodit. Ne, kyslíku už bylo hodně, takže já zahodím ochranu proti kyslíku. Tak. No a to teďka můžu pořizovat. Teďka. Takže. První modrej pořizuje, ten nemá nic, ale může využít, vlastně platí tímhle. Tak, já jsem z vody, takže z těchto dvou můžu pořizovat. To je žlutá a modrá. Ani jednu nemám, takže nemůžu nic koupit, takže můžu jít rovnou do dalšího kola. A není ještě poslední. Tak přece. Rozpad Pangei. Aktivuje se oceán a pevnina. Tak,
Ze spoda vzniká prostředí, takže z pevniny. Jo, počkej, on už tady dávno žije. To jsem se tam mohl možná přesunout s někým někdy. A já jsem tomu neničil ty many za ty... radiace, jo. O dvě mělo to přijít podle tohohle. Pravděpodobně. No, takže ze zhora ještě vzniká jedno, takže to už žádný nevznikne. Může vznikat jenom z pobřeží a to je neaktivní. Potom UV záření mě nezajímá. A kdyby mě zajímalo, tak se mi nic neděje a ochlazuje se už po druhý, ale to už mě nemůže ohrozit. Tak můžeme přidělovat modrej. Modrej přiděluje... Kam pak by on by šel? Tamhle nahoru nemůže, tam by musel zaplatit. Takže může sem nebo sem. Tady je mu to úplně jedno. Tady to je bezpečnější, takže půjde sem. Potom červený, ten se nemůže přisát, zelený taky ne. Takže žlutej půjde taky sem. A můžeme jít na autokatalytický hod. 4 kostky. Je zima, obživuje 1, 2. 1, 1 oživilo. A pak je tady 5, 6. Pětka ničí manu. A přidává katalyzátor. A komu jsme tady v souboji, takže vyhrává tady modrej, takže to přijde žlutýmu. A potom šestka, a to dělá to samý, takže ještě žlutý. Tak, Darwinový hod, máme tady 2, 4, 5 kostek. Prosím, ať tam nejsou pětky a šestky. No to bych chtěl moc. Ale to mi nevadí, jedna. To je v pohodě. Jednu můžu dokonce přehodit. Dobrý. Takže mám jednu trojici čtyřek. A za trojici mám jeden zelený katalyzátor. A pořizuju. Pořizuje modrý první. Modrý pořizuje za tohle. No a tady, já tady dělám jako, že chci ještě něco opravdu vytvořit, ale to už nestíhám. To nemůžu v životě stihnout. Tady něco úplně nejjednoduššího. Mám jednu červenou. Jo. Takže něco, co využije. To tady není nic jednoduchého, co chce jednu. Tady jenom rameno nožci zase. 4 kostky. Ještě bych musel vydělat někde, to nejde. A nebo... Já musím vydělat 4 kostky, ať chci nebo nechci. No. Takže ty rameno nožci by byly nejsnadnější. Ale na to no, stejně nemůžu v životě se dostat. 2 žlutý, zelenou a modrou. Nemůžu. 2 žlutý, tady je jedna. Takže to. 2 žlutý. Takže tuhle kupuju zelenou mutaci. To je, kdybych měl aspoň, tady ani není schopnost dělení, že bych kupoval dvakrát. Na to bych stejně ale neměl. Chemiosmóza buněčné dýchání. Tak to mi dává zelenou. Potom nakupuje druhý. Ten by to mohl vylepšit, takže ten to vylepší za žlutou. Uhum. Tak, stane se z toho hyfy. Tak, mám tam DNA, štít proti kyslíku, červenou královnu, AGT, sporu. No a tím je pořizování u konce, no. Bohužel. A my jdeme teda na poslední, jo. Poslední událost, super zážeh té Taury. Aktivuje se vesmír. Potom oceán. A pobřeží.
se deaktivuje. Radiace o síle 1, to je chráněný, tohleto bohužel chráněný není. Výkyv teploty o hodnotě 2, ne, proč mi to děláte? Hodnota 2, to jsou červený. No tak, jestli jsem před chvílí si ještě myslel, že možná bych to mohl dotáhnout, ale to bych stejně nemohl, že jo? Já budu mít tady dva nákupy. Za to bych nakoupil ty dvě kostky, které potřebuju. To je ještě jedna žlutá a modrá. A už bych stejně neměl další krok na to, abych se proměnil v živočicha. No a tohle mi to definitivně ničí, protože to je teplota o hodnotě 2. Jednu vybloku a způsobí mi to jednu atrofii. No, takže já musím zničit. Mám takový dojem, že když zničím, teďka když nemám imunitu, tak imunita na tohle nemá vliv, ale kdybych, já si nemůžu zničit tady tu základní, mám takový dojem. Nebo můžu si vybrat? Asi můžu. Takže já ji zničím a tím pádem mi zůstane ta mutace na téhle otočené straně. Kdybych zničil tady tu, tak by se mi to otočilo zpátky. No. Takže to byl útok teplotou. Pak je tady rakovina, ta mě nezajímá. UV záření mě taky nezajímá, protože máme ozónovou vrstvu a je zima. No a poslední, co se teďka bude dít, je teda už vím, jak to dopadne, ale je to přidělení teda. Takže žlutej může přidělovat. Já jsem to mohl udělat líp. Kdybych si nechal tu zelenou, tak bych mohl teďka přidělit dva. Ale ono už to stejně nemá moc smysl. Takže já asi zůstanu tady, protože co jiného to nemá význam. Takže obouma zůstanu tady a můžu rovnou jít na autokatalytický hod, který je 4 kostkama. Tak máme tady 1, 2, 3, 6. A je zima, jsem říkal. Ač se ještě ujistím. Takže 1, 2 oživuje. Oživuju. A 4, 5, 6 zabíjí. Takže 6. Takže tato se zničí. Vemu žlutej a ten dostane modrej. No. Moment. Dostane o tenhle. Já věděl, že jsem mu dával vždycky dolů a myslel jsem si, že už. Protože modrej tady vede a dostává to ten druhý. Tak. Darwinovej hod, to máme 2, 3, 4, 5, 6 dokonce. Jsem se jako rozjel ke konci. Ne, já jsem se nerozjel. Ještě měli přidělovat paraziti. Oni tady už tak dlouho nic nedělali, že jsem na ně úplně zapomněl. Takže červený. Samozřejmě, že se chce navázat, ale jakou stranou? Druhou. Taky. Proč ne? I na konci se ke mně chce přicpat. Tak sebereme i to poslední, co mám. Tak a potom pod červeným hrál zelený, ten se chtěl taky navázat. Ale to už nic nemám, už nemůže nic dělat. Tak Darwinovej hod, k tomu jsem se tady připravoval. Teď těch 6 kost. Už to není 6 kostek, už je to jenom 2, 4, 5. Takže máme tam něco na přehoz, takže 6 přehodím na jedničku, super. Takže máme za trojici zelený katalyzátor. Za tři jedničky, tři zelený. Raz, dva, tři. A pak je tam 6, ta se vyblokuje modrým. A to je v pohodě. Tak můžu pořizovat. Pořizuje žlutej. Tak. Může pořídit jednou. To je úplně jedno, já si můžu koupit třeba tady tu žlutou. Už
mi v ničem nepomůže. Potom pořizuje modrej, ten může koupit taky cokoliv. Třeba modrou za dva. Tu si koupit nemůžem, ale mám sporu, můžu. Dobrý. Tak. A poslední pořizuje parazit, ten si chce koupit něco. Může si koupit z aktivních řad cokoliv, že mám dvě stejný, takže dva. Jedna, dva, kupuje si tohleto. Ribozomální RNA. No a tím je hra u konce. A tentokrát jsem poprvý nevyhrál teda. Protože jsem se nedostal ani do vody, ani na sucho, takže nemám žádný suchozemský, ani vodní nebo mořský. Vítězství se nekoná. A ono se nemusí konat, ani když se tam dostanu. A to se tam musí mít v každý té bytosti oba bionty s obou hráčů, se kterýma hraju. Já jsem se tam vůbec nedohrabal teďka. Takže snad příště. Tak čau.